Vezmu si tady jeden dort. Do prdela, teďka jsem spadla po jeho banány. Ježišmarja. Dí! Dí! A já jsem Maki a vítám k dalšího Robloxu tady s Vendou. Ahoj. Máme tady banána, protože tam je update, ano, už je to nějakou další dobu. Neměli jsme k tomu čas, aby jsme si to zahráli. Je tady dokonce zmrzlina, ale myslím si, že ta už tady dokonce byla. Je tady dokonce i kód na free banána, ano. A já jsem musela připojit. Ah, a získali jsme vlastně banána, který má tyhle ty hvězdičky. A vlastně teďka už nevím, jaký byl ten kód. Možná to bude jít v popisku. 50 followers. Ano, ano, za 50 tisíc followers to je. Takže to. A koukám na to, že jakoby ty letní skiny jsou tady jako z minulýho roka samozřejmě, že jo. Já jsem koukala furt na tuhle tu jahutku, ale nakonec jsme si pořídili jenom jahutku vlastně minulý rok na záda. Je tady možná novej ten ananas, ten si nejsem jistá, jestli tady byl, ale v plánu ho teda kupovat asi nemám a samozřejmě tyhle ty zmrzliny, ale ty už tady taky byly, takže za mě tady asi jako nic moc novýho není, maximálně tohle, toto group exkluziv, to asi tady bude nemůže, nový, to ani bych si, to bych si ani jako nekoupila, ale dáme si na záda jahutku, ani teďka nevím, jakýho banána mám na danýho. No to vůbec nevadí. Jinak můžeš si koupit, když tak tady koukám, jsou tady nějaký nový, jakože tady máš jak kruh nafukovací, jakože jo, na záda. Jo, koukám tady na to, jakoby, a celkem i vlastně zajímavý. I ta zmrzka je tady, jako to nevím, jestli už tady bylo, ale předpokládám, že to tady nebylo předtím. Je to taky možný. My jsme minulý rok si kupovali tuhle tu hvězdici modrou, tu si vzpomínám, a tu jahodu. Ježíš, tu hvězdici nemám. Odškrtla ty mapy, no nevadí. Co se okay. Banána? Dáme si klasický escape, protože to už jsme dlouho nehráli. Koukám na to, že už budu mít skoro za sebou 16. level, což... Jinak koukej, co mám na zadech? Kruh. Venda si koupil kruh. Já doufám, že se nám poštěstí. No, tak to je dobrý. Poštěstí být banán, tak ne. Aby to nepadlo jako minulé, že jsem byl banán furt jenom já. Je pravda, Venda by se to povedlo dvakrát, mě ani jednou vlastně. Ale to nevadí, já si hned tady zůstanu asi tady u kolečka. Uděláme kolečko a pak uděláme to. Mám za questy přežít, vidíš, z jedné mapy čtyřikrát. Mám z ní 4 lidi a 27 coinů, to je celkem dobrý. Takže, banan! Takže to by se možná mohli i udělat ty questy, takže dobře, jsou jako jednoduchý. Teda bych brala spíš puzzly, protože puzzlu děláme dost. Ale nevadí. Když má, teďka si nejsem jistá, jakou barvu se nám stávají oči, asi zelenou, jak tak koukám, když je někde banán. OK. Já to mám červený, já jsem si nejdřív toho nevšimnul a pak najednou se vedle mě spavnul banán a já úplně, co se děje. No, a já asi půjdu směrem k němu, protože vlastně je tady na naší straně, tak tam už nic nebylo. Kód je 615. 615, ok, pokud to najdu, tak a banán. A Iris zhum. Vážně jsi mi musela vzít ten coin? Jo, musela. Já jsem se chtěla dostat na tu druhou stranu a vlastně jsem to jenom oběhla, kvůli tomu, že se tam objevil banán. A jo, 6:15 a jsem okolo šla. No to nevadím. Tady vezmeme takhle. To proč? Tady ne. I na té druhé straně se nedá třeba tam vběhnout. Ale nevím, hledám hlavně, kam by se to mohlo dát, když máte pastička. Tam nemůžu. Tam ne. Dej si pak dej pozor, za dveřma je past, jo? Ok. Předtím tam byla taky, to je celkem chytrý. A to vždycky dávám jenom vlastně do těch klíčových těch jakoby věcí, ale ne do toho. Tyva, kde je nějaký ten kód? Mám to. A super. Tak jsem to teda trošičku zkrátil. Mám ještě dort, takže když tak ho tam zkusím dát, teda pokud mě on teďko sežere. Mě teďka taky sežral. No, jenže on mě dostane celý. Hele, Maki, a běž. Ještě nemůžu. No, k exitu, nebo mě sežere, ty vole. Tak já jdu k tomu druhému exitu. On je zrovna u toho právě tam, kde to, jenže já ho tam nebo, tady musím nenápadně 7 sekund, tamhle je, kousnul tam, to stihneš, Maki, 3 sekundy a běž. To stihneš, Maki. Ne, nestihnu, on mě viděl a běžel přímo naproti mě, tak nevadí, no. On tě sežral? A jsem se zakuckala, sežral mě, no, bohužel. Tohle, tady máte ten kód, když tak tady nahoře, jo, tohleto, tam napíšete a dostanete tohle toho banána. Řeknu vám, že teďka je vlastně víkend, kdy to točíme, je extrémně velký horko. Jakože extrémní a je to hrozný, mám tady dokonce, nejsou ty mapy nějak divně poskládaný. Jo, jsou, dej to Cavendish Castle, podle mě to je nová mapa. Z toho já mám právě utíct, mě to přišlo divný, když jsem odklikla ty jakoby
mapy, takže to bylo divně poskládaný. Nebo ne, že úplně jako asi nová mapa to není, ale je to určitě rozhodně mapa, která tady předtím nebyla. Jakoby třeba, že je letní, jenom special. Možná zkusíme a uvidíme. Maky zívám. Tak. Tak to je celkem hustý. Řekla bych, že to je jedna způsob udělený, jako je vlastně odpadkáč a tak, ale trošku lépe jako udělený, že jako je tady celkem dost zákrut a tak. Jí bludiště bych klidně i řekla, takže jako za mě asi zajímavý, že takhle po extrémní dlouhé teda době něco teda přidali. A co si budem, řeknu to znova, hlavně, že tam nechtěli už nic jiného předávat, že? Ano, to je pravda. A tamhle banán. Takže tak, ježiš, kudy já tady uteču? Tady můžu to prolíst. Dobře, tak to musím jenom prolíst. Vidíte, hele, tady ještě taky dort, okej. Okay. Nechoď za mnou! Asi nejde tady úplně pořádně, jako třeba před tím banánem pořádně utíct, což jo, to nevadí, tak se tady nechám sežrat. Proč je furt za mnou? A ještě najít tady, jakoby, ten dort je taky takový obtížný. Lehce, a on furt chodí za mnou. Nevím, tak asi se chce pomazlit. Tak kde ten dort je? Chce se zakousnout do mého kruhu. Ano, ano, přesně tak. Naprosto souhlasím. Jinak minule jste mi psali, že vlastně jak mě tam Benda na konci úplně sežral, tak vlastně když už je konec rádoby, tak vlastně už ten, jak se to jmenuje, ten shield tak už nefunguje, takže děkuji za radu, to jsem neviděla, já ho totiž moc často neberu, takže aspoň teďka vím, že prostě už pak nefunguje. Nevíš kód? Ne, kluk to tam nebo holka to tam zkouší, ale nevím. Jo, týpek to tady furt zkouší do kolečka, no, chudák. A tak chápu, že jo, když jako ho člověk ještě nenašel, tak jako proč to neskusit. Jo, to určitě. Ale přijde mi, že tady je celkem málo puzzle, nebo ono, jako ono, jak je to bludiště, tak něco tady najít je celkem složitý. Aha, jsou tady jenom 3 puzzle byly, takže už kód udělal. Jo, tak tak byly tady kolečka, schovat. Dort a ten kód. Což je dort jako... celkem, dobře, jsem u exitu, takže tady už jako budu čekat, co si bude, máte 2 exity, teda myslím si, že tam jsou 2, čekat, kam ten banán dojde, je asi jako jediná možnost. Ahoj. Ahoj, Vendo. Moje jahoda na tebe kouká. Ten kruh tam ještě v tom. To je divný. Mám takový blbý dojem, že tady je někdy banán. Myslíš? No, když se podíváš jako na naše záda, tak... To no příjemné doufej. Zrovna není. Je tady. Dával past! Zdrhej! Padla sekund, kde je ten druhý exit? Kurňa, no tak! Asi na druhé straně bych typla. No vypadá to na to, že jo. Tyhle, ona se jí žere jak děs. Prosím, otevři to! Mám ho. Vezmu si tady, jeden dort. Do prdela, teďka se spadla po jeho banány! Ježišmarja! Dí! Dobrý! Dobrý, fuj! Takhle jsem si to malem posrala na konci. Dobrý, zvládli jsme to. Samozřejmě si dáme ještě jednu hru jako do třetice všeho dobrého, že bychom možná mohli být banáni, protože mám 33%. Tak, teda ten questík jsme udělali, takže vlastně je teďka úplně jedno, co tam dáme. Ale říkala jsem si s Vendou, že bychom si mohli dát duo, třeba se nám poštěstí a budeme spolu banáni. Dobře, dáme split. Já mám teda zrovna jenom 6% a tak co, no. Tak třeba budu Cyrus. No počkej, to by nebylo dobrý, kdybys byla Cyrus. A nebo taky nebudu vůbec, že jo, to se taky může stát. Ale... on je to Václav. Maki! Já se na to vyseru. A já mám blbej dojem, že to je Iris. Já myslím, že to Iris není. Já nevím, někdo tady skáče u mě. Kdo to je? Nikolas. Oj, Maki. No, tak to byl dobrý nápad. Ty jsi chtěla bejt banán? Rozhodně ne. No, trochu blbé, no. Můžete mi říct, podle čeho oni to teda jako udávají, když člověk má takových hodně procent a pak není? To je k zblití. To teda. Pravený duch zabil, umřel. Jo. Už je kaput, už je na 2,5. Už je v banánovi. No dobrý, no tak nevadí. Já tady teďko teda někoho hodím, doufám, že ho teda dostanu. Aha, Psal si nějakou blbost, takže zase shield, jo, děkuju. Maki, já vím. Teďka mě dostihneš, to nevadí, mám 3 životy. No, už ne. Už mám 2, no bože. Teď teďko stejnek, máme druhý kluka. Stejnek tady, jak to říct. Tak jsi blbej.
Stejně tady vlastně nemůžeme utíct, že jo? Vlastně jsme na pospas jim dvoum. Ano. Přežijete, anebo taky ne. Což si myslím, že teďka přijdu o další srdíčko, ale vážně to někdo dodělal přede mnou, vy čupky? No tak nevadí. Vážně už mám jenom 2 minuty. Já už mám jenom jedno srdíčko. A už jsem mrtvá. Cože? Ano. Díky bohu, že mě nezabil Venda. To je jeden týpek, kdo se snažil to vochcát a vyskočil někam hrozně vysoko. No a já jsem si ho do něj kousnul, jsem tam vyskočil taky a Niklas Houška se zabil. Krása! Takže ještě 2 lidi. Jenom 2. Kde je Iris? Rozhodně ti to neřeknu. Maky. Ne. Já ti to říkám taky vždycky. Ne. Já ti je to Iris, vždycky. Takže to říkat nebudu. Ale no tak. Ne. Jako na jednu stranu já se s tím můžu domluvit, ha? Čau Iris. Mami. Chtěl jsem říct, že se s ním můžu domluvit na tom, že bych, jak to říct, šel k jednomu exitu, on by šel k druhému a easy peasy, jako jo. Ale jelikož jsem našel Iris, tak jako easy, jo. Už jenom jeden kousanec a máme to. Už jí následuje. Nice. Takže Maki, zase jsem vyhrál, jako nakonec, no. Iris tam tady utíká, chudinka, už má jenom jedno srdíčko. Kam zrhla? Držela se velice dlouho. A možná to ještě zvládne, že jo? No spíš ne, ale dobře. Ty jo, tak teďka to bylo o kousek. Tam zdrhla. A Iris v tom umí chodit? Ne, už jí viděl. Ne. 12 sekund a Iris biješ. Teďka bych řekla, jak Foreste, biješ, ale je to Iris, biješ. 5, 4, 3, 2, 1. Byl tak Brňa, metr vodní. Ty skoro měl. Metr vodní. Gratuluju. A tady bych to hezky ukončila. To je hnus. Venovi se to nepovedlo jí zabít, což jsme velice rádi. Gratuluju. My se uvidíme příště a snad tam přidají něco nového opět v blízké době. My se uvidíme příště. Mějte se hezky a čus. Čus.